Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou V1. Nyní se pustíme do druhého cvičení. Tento typ cvičení víš zvládáte. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video a samostatně vyřešte. Vraťte se a naše řešení porovnáme. Budou nás čekat ještě další interaktivní cvičení. Dejte se do toho. Výborně, máte hotovo. Já si přečtu nejdříve zadání. Říkej a vybírej. Vybírat máme slova, která začínají na V. Takže tady máme koho? Veverku. Veverka V. Vybírám. Tak a teďka pozor. Tohle říkáte, že jsou housle. Housle H, no to nevybírám, ale tyhle housle, kdyby byly hodně velké, tak by se jim mohlo říkat viola, a potom bychom to vybrali. A já si myslím, že tyhle housle jsou větší, takže to je viola, takže V. Věneček, brýle, n -n -n, vlak, ano, a jsou tady dvě vařečky. Taky vybírám. Takže jsem vybral veverka, viola, věneček, vlak. Vařečky, ale pozor, pokud tady jsou to pro vás housle, tak vy tam ten křížek nemáte. Pokud si to nedokážeme odůvodnit, tak ho tam nedáváme. Já říkám, že je to viola. Výborně, tak teďka si procvičíme ještě další názvy. Vše začíná na V. Vlak. Veverka. Víla. Váza. Vosa, věneček, vana, váleček, vařečky a je tady ještě jednou osa a tu už jsme měli. Bez vás vše procvičíme. Pojďte pozorně poslouchejte kolegu. Vana, vosa, váleček. Takže, kde jsou tato tři slova nakreslená? Za A? Barva? Vana, vosa, váleček. Vlak, vařečky, váza. Hledejte. Ano, opět zelená. Vlak, vařečky, váza. Víla. Veverka. Věneček. Mhm. Tentokrát to už nebude zelená, tentokrát je to modrá. Víla, veverka, věneček. Gratulace od Agáty a my jsme zvládli další cvičení.